mne je hrozná zima! No taky, že jo, jsme na Antarktidě. A co tady jako děláme? Mne je strašná zima, já chci domů k počítači! Nazdar, jdeme na holiny. Na ty největší na celém světě. Jo, to bude hrozná sranda. My jdeme lézt na hory s kidem a já mám jenom košil, když mi bude strašná zima, takhle lézt na hory nemůžu, budu nemocnej. Měl si zabrat něco lepšího, můžeme si jít pro vybavení tady. No, to budu potřebovat nějaký pití, svačinku, možná donuty a nějaký teplý oblečení. To jenom vůbec nerozumí, já jsem zkusený hololezec, dívej se na mě. Dobrý den, my jsme si zabrali tu bundu. Dobrý den. Počkat, to není člověk, co tady pracuje, to je horník. Já tady pracuju, já lezu na hory. Ne, ty nelezeš na hory, ty se živíš tím, že těžíš diamanty, i když na horách možná diamanty budou. Ne, to je moje druhá práce. Tak půjdeš s námi, já jsem na horách nikdy nebyl. Stojí to 10 diamantů. Ona ti to dá moje přítelkyně. Tady jsou nějaký sušenky, mňam, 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 ty si vezmu a já zkusím hned sníst, jak chutnají. Nejes to, to je moje. A mňam, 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 ty jsou skvělý, vezmu si do zásoby. Ne, můj bože, tady jsou je helmy a vybavení. Jak to vypadáš s tou helmou, Oveska, si ty páš strašně vtipně. Já taky docela. Já mám jenom brýle a baťužek. Kde, jak to vypadáš, ty páš strašně. Já vám hodně dobře, já bych se mi hodně líbil. Myslím si, že nejlíp v tom oblečení vypadám z vás já teda. Ne, ty jsi hodně tlustý, ty speky ti lezou. Já vypadám líp. A koukněte na ty moje boty, ty jsou hodně hustý, ne? Jo, ale já mám taky. Já ti si skočím na obliče. Ne, auto bolí, auto bolí. Počkat, tady si můžete vzít nějaký, co to je? To jsou světlice. Pak je tady nějaká flaška. Ne, to je drahý, to si nechci kupovat. Já ji zkusím, tu světlici. Ona nic nedělá, ona takhle hoří z červeně. To je docela trapný, čekal jsem, že bude dělat teda o dost víc. A tady se dá koupit žárovka. To si koupím, ta se může hodit. No to si neberte, mám na hlavě žárovku. Jako to je pravda, ale ji můžu mít takhle v ruce, koukněte, jak moc to svítí. No to je trapný. Ty zase utlací zlobuxe. Proč nechci, abychom se někde ztratili, tak já si myslím, že můžeme jít. Tady je moje, tvoje, Ikidova postel, sleduj. Já to vidím, ale já si zabírám asi tuhle nahoře. No to je moje. Kdy bude spát nade mnou. I když počkat, my přece nejdeme spát, my jdeme na ty hory, tak pojďte. No to kuze, my vás držete. Jo, přesně, jdeme, počkat, já se ještě napiju, tak. Ona se přiblíží nějaká bouřka, ale... Nebuď slab, jdeme. Jo, prosím tě, se bojíš, nebo co, nějaké bouřky, jako fakt docela sněží. Tady si doplň ještě vodu, jestli se napil. Všichni se napíte a doplňte si vodu, a když tak se najeste. Jo, dodržovat pitný režim je potřeba. Já to mám potřeba, to je to vyběhnu za 10 minut. Tak, a já už to mám zase plný, můžeme jít. Já nevidím ani na kolo, který ho znát má. Jo, o můj bože, tenhle oblek by se ti hodil. Jako vypadá hustě, ten bude pěkně drahej, co je tady? Tady jsou průvodci, jo? My průvodce nepotřebujeme. Ne, náš průvodce je vlastně Kid. Kide, uveď nás do toho, jak se chodí na horách. Ty říkáš, že jsi zkušenej. No, tak já vám to uvedu. Ne, dívej, já už jsem vylezl tolik hor. Kolik? Ani jedno, ty nube. Vylezl jsem hor tvojí mámy. Co? Co to říkáš, horníku? Sedni si! Na chvíli. Takže vítejte na Antarktidě. Dneska si vylezeme tady holu. Máme tady na dvojce, máme tady mapu. Jo, mapu na dvojce, jo, už to vidím. To je trapný. Ježiši, to je strašně dlouhý. My jsme právě teď v základním kempu úplně dole a budeme asi úplně tam nahoře, vidíte to? Jo, vidím to. A jsou tam diamanty. Ne, tam bude všechno, ty nube, teď má tu holu, ta modlá větru, všechno diamanty, to je řeka plná diamantů. Cože, jdeme. To chci, koupíme si za ty diamanty něco potom. Jo, nějaký hustý obleky a jakým směrem asi tady sem, ne? No, to ví každý, že tady, vidíš, na jižní pol jdeme, už jen 2000 km. Počkat, zdá se mi to, nebo tady je voda? Už nesněží. Co se stane, když spadneme do té vody, Kide? No, tak možná umlzne, protože ta voda je hrozně ledová. Já to zkusím, jo, počkej. Horníku, neriskuj. No, to je v klidu. Tak začíná se umlzat, vylez. Ne, to je v klidu. Jo, za chybí přijde, že ti začíná klesat teplota. Oveska, si ty máš vlajku? Jo, dáme jí ta na ten vrchol té
hory. Tak jo, musíme se tam ale dostat. No s vámi se tam nedostaneme nikdy, jak se pomalý. Ej, tam Santa Claus. No to doufám, že tam bude. Oveska si je poslední, protože je to noob. Prosím tě, nesu vlajku, co děláš ty užitečného? Já naviguju. Tady máme plný diamanty, můžete je vytěžit. Beru je. Horníku těž. Já si ty diamanty chci vzít domů, to pálím než diamanty v kejvkách. No ty nemáš krompáč. Ale on ti tam přimrznul, nejde sundat, co? Ach jo, tak já vás o ty diamanty v té řece. Ne, au, já jsem taky spadl do řeky. Au. To děláte, noobové. Au, jo, mě fakt klesá teplota, když tam spadnu. Pozor, tady tenhle se hýbe, tak skoč takhle, přesně. Tak a dámy, první oveska si běž. Jo, to je lehké, prosím tě, jsme na začátku, tady byl každý, i tvoje mamka. Hele, tohle neříkej, mám ti posvítit baterkou do obliče, pojď sem. Vy to chováte jak úplně dneska, tohle seriózní výplava, chovejte se tlasku. Svítím ti do obličeje, ha. Přestaň, kde ty nám říkáš, že se chováme jako děcka, však jiné děcko si tady ty. Buď ticho, na tebe hodím tu světlici. Pojď za mnou, tady zkrátka. Zkrátka, jo, půjdeme zkrátkou, kde? A to není vyznocená cesta, vynubové, nic se vám stane. Já se bojím, že trošku spadnem, horníku, myslíš si, že je to dobrá trasa? Jo, to je v pohodě, dívej. A kam teď? On spadl, já tam a nejdu. On se zlenil, ach jo, ten noob, asi poslouchejte mě, já jsem odbalník. Horníku, budeme poslouchat Kida, jo, ten vypadá, že tady už fakt někdy byl a Kide... Já se asi zlomám kotlík. No, ty už máš fakt strašně málo životu, neměli bysme ho nějak ošetřit? Ne, nejslabšího slena snímat, bude mít hlad. Ach jo. A sebemenu všechny diamanty, co má u sebe. Ne. Tak. Ty jako sníš horníka, děláš si ze mě srandu? No proč ne? No protože je to člověk. Máme jít doleva nebo doprava, kyďáku, smraďáku? Takhle mi neříkej. No tak pozor, ne, mapy, máme jít tady doleva. Doleva, tak dobře, a to vypadá ještě víc nebezpečně, koukněte se, jak jsme vysoko. Tady je vodopád. Vodopád, no jo, fakt. Tady je krásně, to pasu mi, až si tady dáme pusu. Ne, nebudeš to mi posílat, řekni, že jsem tady s tebou, že tě hlídám. No já to vyfotit, teď mám radio, já nemám mobil, já jsem zapomněl, ach jo. No stoj, Kide. Tady je cedule, že tady padají nějaké kameny, tak si dávejte pozor. No Kide, co znamená tahle ta žlutá cedule s kamenama? A to znamená, že si nemáš s kameněma má skákat ty nube, to je jasný, ne? Ale já nejsem kluk s kamením, abych si hrál s kamením. No ty jsi znám věcí nubák, jak tak vidím. Já spadl, pomoc. Horník asi umře, zachraňte ho někdo. Ale já nevím jak. Horníku, pojď nahoru. Jak, podejte mi ruce. My nemáme lano, já si mám tu světlici. Na co teď mám dělat? Tam horníku na druhé straně je nějaký žebříka, můžeš jít nahoru. Jo, vidím. Hlavně se neutop. Ta voda je strašně ledová, nebo je teplá? No tak středně. Proč by byla teplá? Podle mě horník už má takovou zimu, že si myslí, že ta voda je teplá. Jako asi jo, tady musíme jít a tady to musíte skočit. Hop! Au! Můj bože, Kide, dej zpryč tu světlici, mě to míří přímo do ksichtu. Já jsem umřel. Aha, my jsme tam spadli dolů a vy jste tam taky spadli? Jo, ach jo. My jsme vám chtěli pomoct, tak jsme tam taky skočili. No vypadá to tak, že tam bohužel nikdo nemůže nikdy spadnout, tak si rychle vemte věci a jdeme, teď už víme, co máme mít. No hlavně nesmí takhle blbě zlzovat, pak vyjdu ze soustředení a spadnu. Ty spadl jako první, Kide. Jo, nesvádí to na nás, je to pěkně tvoje chyba, že jsi tam spadl, jo? No a tak když někdo umře, tak máte jít dál a ne tam skákat za ním, hlupáci. To je tucnák, dívejte. No zmlaď ho. Ten je hrozně sladký, počkejte, na něj posvítím. On má vás světlici, dívej. Počkejte, já po něm zkusím skákat. Vem si světlici. Myslíš, že ten tučňák sní? On jako nejí, vem si, ten je rozmazlený jak ty. Já nejsem rozmazlený, jdeme radši na výpravu, za chvilku se bude stmívat. Sundej to světlo, mi to úplně svítí do obličeje. No tak dobře, tak mě zajímá, jestli se ti nebude pod mě hodit víc. Nebude, já vidím dost dobře. Jo, i teď? Možná ho rozsvít. No dobře, budu vám svítit, tak běžte. No není zrovna nejlepší cest na začátek výplavy, ach jo. Já nevidím ani na klok. Ale prosím tě, jenom strašpitlové se bojí chodit přes noc. Počkejte na mě, já jsem zádu, já nic nevidím. Ale já jsem slyšel, že v noci bývá na horách Yeti, je na tom nějaká pravda? To je výmysl, ne? Co si myslíš o tom, Kide? Viděl jsi ho už tady? No já nevím, je to každý den, je to bouchavá máma. Yeti není moje máma, co to říkáte za nesmysly? Tvoje máma je stejně chlupatá. Co to, ty
kde jeden. Kdyby teď na tobě nezáležel můj život, tak tě shodím do vody. Tak mě shod a pak tam stejně skočí za mnou, protože jsi úplně nubák. Hele, nech toho, já vám svítím, bez mě byste byli úplně ztracení. Oveska, si žiješ? Jo, žiju, já jdu hnedka za váma. No pozor, oveska si. Kids taky spadnou, ten noob. Že mi nevidím ani na cestu, měl si svítit a tu vůbec nesvítíš. Jo, já vám svítím, tak pojďte. Hlavně mi nesvít doc, jinak to neskočím nikde. No, pojď, skoč, skoč, můžeš? Oveska si, pojďte taky. A jste tady, vidíte? Když se navzájem pomáháme, tak to zvládáme dobře. No jo, kdyby si nesvítil, tak tě zmlátím, takže radši pomáhej. Jo, jdeme dál, nezdržujte. Ty bys mě nikdy nezbyl, ty slabochu, ani nedokážeš přeskočit na žebříku, na to mě zbít, já jsem namakanej. To jsi taky nedokázal. Cože? Ty taky spadnou, ty nuba, ha, nuba, kněží dnes vás spadne, koho to vedu? Ježiši, ticho, teď si dávejte bacha, tady padají ty kameny, je to tady na té značce. Ale jen kameny nepadá, to je výmysl, já to znám. Jo, jedu za kidem. Tak jo, tak jdeme hop a můžeme rychle. Tady je ten skok, tak si dávejte pozor. Pozor, musíme jít asi dolů, opatrně, ať nespadnem. No, pozor, ať neuklouznete, horinku, běž první. On to dal, dobrá práce! No, ty to udejte jak holník, je to úplně jednoduchý. Kde ty jsi to dal, oveska si běž! Vydrž, jednoduchý, to nevím. Běžte se nic, dalej! Ještě takhle. O můj bože, já jsem to taky dal. Jo. Jak moc dolů mám jít? Takhle? Jo, to stačí. Už dál nechoď. Jo, já jsem to dal. No, výborně, tak jdeme za světlici. Počkejte, tady je další cedule. Co to znamená? No, tady je ledovec, pozor. A co to znamená? O můj bože, to znamená, že tam je namrzlý žebřík. Já to vidím a to jako máme přeskočit tu namrzlinu, nebo co s tím máme dělat? Ne, já jsem to sledoval na YouTube, sleduj, máš přes něho takhle skákat, abys to přeskočil. Okej, už to chápu, prostě nemůžeš jít, ale musíš skákat, to fakt klouže, horinku, pojď! To je problém, který skákal. Ne, ty spadneš, pojď dál! Ne, dívej na mě. Dobře, on to fakt přeběhne. Vidíš? On to fakt dal a kam teď, tady jde všude ten sníh, já se bojím, tady bude někde jety. Tady fouká vítr. To podstatě jsem dal holosti, já nevím, že to zvládneme. Mě ten sníh jde do pusy. Ale aspoň nemusíš pít, omňamňamňam. No to nevím, ten sníh je takový hnusný tady. No co když se to plný Yetiho? No oni jsou teď 3 ráno, to je čas, kdy zrovna Yeti chodí ven. Tvoje mama chodí jako ve 3 ráno do ledničky nebo co? Moje mama není Yeti, kolikrát to mám říkat? No nevím, jestli potkáme, tak je to jasný Yeti. Nech toho. Podle mě to je, jo, mama, bouchá, to je takový miniat, je stejně tlustý. Hele, nechte toho, co je tady to světilku, to je nějaký orientační bod? No jo, aby ses neztratil podle mě. To chápu, tady tahle výprava je mnohem horší než školní výlet, když se musí jít v horách. Pojďte nahoru po žebříku a rovně. Tady jste venkovní strany, já se bojím, že spadnu, horníku, běž. Ne, on spadl, můj bože! Horníku! Tak louže. Je minus 80 stupňů, za chvíli tady umrzneme. My čekáme nahoře, tak dělej. Počkej, tak si dej ten energy bar, ten tě zahřeje, ne? No já se radši nechám, radši se nám vodu, trošku vody. Napijte se. Není ta voda nahoru studená, že nás ještě víc podchladí? No on je to jeden velký led, musíš ho ozužlat. No už jsem to ozužlal, kam máme jít teďky, já už se začínám bát. No já se dívám do mapy a máme jít. Och jo, já se tam nevyznám. Asi máme jít prostě rovně, jdeme. Hoši, pojďte se na něco podívat. Co tady je, já se začínám bát. Já nic nevidím, já tady mám mapu, ach jo. Kde, pozor! Co se děje, co se stalo? No dívej se, po čem šel. Ale já nevím, kudy furt máme jít, já se dělám do té mapy. Kde, ty šel aspoň nějaké tenké tyčce, jak to uděláš, že to přešel, on to má fakt na to talent. No, podle mě by se bál, kdyby to viděl, mám to zkusit. No to je lano. No musíš, oveska si, ty to dal s mapou před obličejem. Ty jo, no, dělejte, co děláte, já jsem to přesel. Pomalu, hlavně pomalu. Ale tam dáš, oveska si. Já už jdu taky, musíte se prostě dívat na to lano. Dá jsem to. Já asi nejdu dál, já jdu zpátky. Ne, horníku, děláš si srandu, pojď s náma. Já se bojím. Teď už máš den, teď už na to líp uvidíš, to máš lepší než my. Tak počkej, to se strašně...
Já teď už můžu aspoň vypnout baterku, aby se mi nevybila. Teď vej se, tam je nějaká trasa, vidíš to? Kde? Tam až takovou tu věc s tím světlem. A jo, tam asi nemáme, jdeme za Kidem, ten ví, kam se má jít. Tady máme světlo, kam se to díváte, hlupáce? My jsme podle mě od tam přišli, ne, oveska si? Já nevím, možná. My máme jít kolem tady doprava. Dobře, Kide, když říkáš, dám na tebe. Tam je obtížná cesta, ty podívejte se na mapu, to je ta jednička, ta celná. My teď jdeme po té jedničce? Ne, my jdeme po té celové, ne do kempu jedna. Dobře, v tom kempu se budeme moc konečně převléct. No ty to potřebuješ, ty hrozně páchneš, ach jo. Tak jako jsem se zapotil, je vedro, co na tom nechápete? Jak jsi mohl zapotit ve minus 70 stupních? Jo, to není vážně. Věřte první vy, já se bojím. Ach jo, ty jsi hrozný, no, pak vás tlzuje svý plavo. Dělej. To je fakt těžký skok. Já jsem to taky naštěstí dal, tady je to nějaký Lusky, já se začínám trošku bát. To mě zajímá, jak bude vypadat jako ten další kemp. To nevím, nemůžeme náhodou zůstat v tom kempu, dát si třeba nějakou saunu, výřivku, kafe. Jo, kafe. Kde? Je v tom kempu internet a blockmine, nebo ne? No, v tom kempu je tak maximálně nějaká voda. Počítač, že tam není jako počítač nebo PlayStation? No jasně, že ne, co si myslíš, jsme na holách, ne někde ve městě, ty hlupáku, ach jo, s kým to jdu? Ten most se strašně hýbe, dávejte si pozor. Tady to je fakt hrozně tenký, my musíme mít polaně, to nemyslíte vážně. A proč tady chybí tolik dřev, to tady musel někdo už spadnout, ne? No tam byl Yeti, on to prošlápl. Koukejte klidně teda ten checkpoint, my jsme v prvním kempu. O můj bože, konečně, já chci jít sem. Dívejte, tady máte teplo, můžeme se vyspat, tady můžeme všechno, co chceme. Já se jdu vyspat. Počkat, a tady si můžeme doplnit věci, ne? Jdeme se podívat, co tady mají, třeba tady mají nějaký jiný jídlo než v tom minulém. Ty tady spíš, Kide. Já si dolehnu vedle tebe. Jo, já jsem hrozně unavený. Kam půjdeme my, horníku, si lehnout? Jdu tady, pojď se mnou. My budeme spát s horníkem, o můj bože. Jo, pojď se mnou. Potřebujeme trošku načerpat energii, máme málo procent. No, to potom, pojď se vyspat. Jo, tak dobrou. Dobrý, diamanty. Jeden diamant, druhý diamant. Horníku, buď ticho, já se snažím spát! Desátý diamant. O můj bože, já si jdu lehnout k oveska, co jsi tomu to fakt nedá. Hele, já si půjdu lehnout za váma, jo? No klidně běž, já pořád slyším někoho počítat nějaké hnusné diamanty. No, to dělá horník. Tak jdeme, půjdeme s ním, já ho vzbudím, nebudeme spát, s ním se prostě nedá usnout. No klidně, tohle se fakt nedá vydržet, doplním si zásoby aspoň. Jo, napiju se vody a s ním energy bar. Horníku, vstávej! Diamant číslo 200. Říkám, ať vstáváš, počkej, ho poliju vodou, tak! Vrouchal jsem lidi. Co to? Počkat, ta světlice ho probere. Říkám ti, ať vstáváš. Vrouchal jedno. O můj bože, jdeme bez něj, aspoň od něj budeme mít pokoj. Co, kam jste zmizli? My už vycházíme na další prozkoumávačku. A nebo s váma. No, tak kde kam teď, já se v tom nevyznám v té mapě, já umím chodit jenom podle navigace, nebo tady nemám. Vy jste úplně hloupí, pořád pocítáte, ani se nevyspíte, já jsem se chvíli prospal a můžu jít, tady po zebříku a jdeme. A mě se taky vyspal. Oveska si, jaký bylo spát s Kidem v jedné posteli? Hrůzné. Je pravda, že slinta i ve spánku? Jo, on se probudil a celá ta postel byla od slin. Blé, ještě jsem byl s horníkem. Co je tady tohle? Tady hrozně fouká. Slyšel se ty dvě, jo? Pozdně nadáváš, tak mě zdrát ty moje sliny. Jestli pak pil moje sliny, to bylo nechutný. To radši nepotřebuji slyšet, takže půjdu první a au, já se spadlo. Počkat, já se musím vrátit, pozor, tady to hrozně klouže. To strašně klouže. Tady jsou prý silné věty. To má bouchal furt. Ne, to má oveska, když si něho hodně fazolí. Musíme se držet toho žlutého, pozor. O můj bože, teď jsem málem spadl dolů, to bylo fakt riskantní. Nesmím asi skákat, jinak spadnem. Já to chápu, ale tak, tady to musím projít a teď skočit sem. Dělejte mi nobavé. Já se snažím, tohle bylo zatím to nejtěžší, kde jsme byli. Proč je to tak úzké? A co je tady tohle? To je úzký jako moje postava, to je taky úzká. No ne, to je naopak tlustá, neskutečně. Hele,
ale ty se díváš do zrcadla nebo co? Ne, já si dělám na Yetiho. jako na sebe? Ne, na tvoji mamku přece. A pojď sem, já se posedím tou baterkou do obliče. Nech mě jít, počkej, dívej se, kde jsme. My jsme úplně na vrcholu. Tohle jako vrchol, ne, vrchol je někde tam. Dej sem tu vlajku. No jasně, že ji tady dám, kam ji mám položit, jak se to dělá? Ale to není vrchol, ty lupáku, dáme. Je to vysoké. Jako jo, a nejsme na nejvyšší hoře na světě a my tam potřebujeme dojít. No to je třetí nejvyšší hora. Pozor, tady to zase klouže. Tady je zase let, běžte, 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 běžte. Jo, tohle už víme jak. Já se divím, že to nespadne ten zepří, když panem zkácete vy to stopady. Co, jak to o mě mluvíš? Cože, pojď ke mně. Na to, že jsi ve školce, tak vážíš náš nejvíc. Nevážím, to je to vybavení všechno, já vážím tak 30 kilo. 30 tun možná tak. No, ty mi zase nadáváš, všem ti zachráním tady život. Au, já jsem znova spadnul, počkejte prosím na mě. Můj bože, ty jsi nubák. Já nejsem nub, já jsem horolezec. Horolezecký prase. Neutečem bouchami. Ne, neutečete mi. A my jsme tě ani utéct nemohli, protože by si za sebou dělal lavinu. A nech toho, kde kam teď? No, musíme k tomu svítícímu, tak zase tu zma. No, tady se nedá jít jako nahoru. Jo, dá, tady pojďte nahoru. My můžeme jít až takhle nahoru, pojďte sem, tady je to lepší. A tam není správná cesta, jdem jak jde bouchal. Jo, musíte jít tady, tam s to vrchem nedá projít pak. Jde? No, škoda, musíme jít dolů, horníku. Ne, počkej. Pozor, tady ta cesta úplně popraskaná, já se bojím. Nesmí se bát, jdeme na výpavu, tak to se nesmí bát a pak to se jenom zvládnem. Pojďte, tady je to hrozně vysoký, hlavně nepadejte dolů. Pokusím se. Tady další skok, já se začínám fakt bát, já chci jít domů hrát Blockman k mamince. No, vy jste rozmazlení, ticho, nemluvte. Za chvilku jí potkáš, neboj. Moje mama není Yeti, kolikrát ti to mám říkat? Třeba bude tady v jeskyni. Buď to doleva nebo doprava. Doprava jsou lepky, to znamená něco dobrého, ne? Jdem doprava. Já doprava. Já se tady sem trošku bojím jít, nechcete jít radši jinam? Doprava. Dívej se na ten zebřík, ten je dokonce kovovej. Jako jo, já se trošku bojím, proč tam byly ty lepky, co máme dělat tady? Jak to chceme udělat? Fakt chceme jít sem? Nepadejte dolů, tam je smrt! Kde je smrt? Dole. Ne, já nejdu za kidem, to nedáme. Pojďte, nubové, horníku, co děláš? Pojď. Já omřela si. Horníku, běž radši nahoru a běž tím lehčím. Ne, dívej. Ha? No je tady. Já jdu tím lehčím, já tam fakt nejdu. Au, já jsem spadla, půjdu taky lehčím. Pak ty s náma vynapávají. A jak to mám jako asi obskočit, to nejde. Tak Minecrafta. Au, ne, já na to kašlu, já jdu lehčím, já nechci umřít. Ne, ještě jeden pokus, máš ta srdíčka. Ne, když to ještě jednou zkusím, tak umřu, a to nebudu riskovat, já jdu nahoru, ne, kašlu. Pojď. Kašlu na vás, oveska si jdeme tím lehčím. Jo, oni tam bez tak umřou, my tam budeme ještě dřív. Pak se podívejte do té rokliny, lezí tam mrtvolá holník, no on taky umřel, ale to nevadí. A ty jsi umřel taky, kde? Ne, holník, já zil, já jsem odbolník. To ne, neříkej mi, že horník umřel, já jsem ho měl tak rád. To si děláš srandu a jo, dívej se. O můj bože, to nemyslíš vážně, horník je mrtvej. To znamená, že můžeme umřít i my. A my jsme na šestý šli tou lehčí cestou. Hlavně nepadej, jinak skončíš jak horník teďka. Mě ho fakt líto. Odpočívej v pokoji horníku, na jeho počest se napijeme vody. O mňam, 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 mňam. Mně už dochází. Na zdraví, měl jsi doplnit, já mám 80%. Jak je to ještě daleko do dalšího kempu, kde? No tak, teďka jsme přesli přes tu jeskyni, to bude tady už za chvíli. Co je tohle? Tady je fakt hodně sněhu, já nevidím ani na krok. Počkat, radši použiju moji žárovku. Drž se podle těch tyček, co jsou tady. Moje postava je tyčka, protože jsem hubenej. No ale podle tebe nejdeme. Tvoje postava je sloup. Sloup je taky docela tenkej, pořád lepší než třeba krychle. Tak válec. Co tady, já tady vůbec nevidím ani na krok, kolik je tady sněhu. Kde vedeš náš správně? No jasně, že jo, jsou tady tycky, to jsem senka dával já, když se ta tlasa poprvé dělala. Tady je sněžný skútr. O můj bože, nějaký týpek. Ne, to je žena. Ty budeš zkusit zbalit? Ne, ono mi... Počkejte, ženo, pojďte sem. Zdravím. Jak se jmenuje?
zimujete? Vypadá to, že jí taková zima, že se s tebou asi nechce ani bavit. Ona se jenom usmívá, aby ti nemusela odpovídat. Ach jo. Tady si doplňte vodu. Jo, vodu si doplním a nemůžu stejně nějak doplnit životy. Na to nejde, bohužel. To si děláš srandu, ani když si lehnu, tak se mi to nedoplní. Bohužel, musíš to dozít, to už nějak nejde. Ani když si dám energy bar? Ty jsi ale hlupák, tam není žádný heal bar, ale energy bar, tak dá energy. To máš asi pravdu, no tak jdeme. Bože, to mám mít jako na ten skútr, jak se na tom jezdí. O můj bože. To je co, sleduj na můj skútr, on je celý žlutý. A můj je modrý, jedem! Huhu! To je úplně slanda, to není žádná česká výplava. Tady jedeme tu, má je to jednoduchý. Ty jsi to trošku zakřikl, skyde, právě se setmělo. To bude slanda v noci na skutlech, jedem. Počkat, já se trošku bojím, že spadnem. Nespadnem. Tady musíme přes mosty, běžte někdo jiný první, já se bojím. A ty je slab, jedem. Nespomalujem, no, jedu, dám to tady a vlastní boty. Pozor, kyde! Já jsem z toho skutru spadnul, já jsem dole. Jak dole, tak se tam dostaň nějak. A jak prosím? Já nevím, zkus skákat nahoru nebo to obejdi. Já zkusím vyjet, ale já nevím jak. Zkus toho vyskočit, nejezdí tím. OK, tak já vyskočím a musím jít nahoru. Já se vlastně zpátky k těm skutlům a jdu si plonovat, nic to nevyslo. Jo, já už jsem taky zpátky, tak já si vezmu skutra. Jedu. Tak já na vás tady čekám, u konce už skoro. OK. Zdouchale. Kde seš? A tady. No tady už je horníko, nás dohnal. Byla to strašný, mám jsem omřel úplně. Jako ty jsi málem umřel i v tom kempu? Já jsem to nějak přežil, já jsem vlezl nahoru. Ty jsi tam ale pěkně dlouho ležel se jako mrtvola. No to jo, ale nějak jsem se z toho probral. To jsem rád, já jsem se, že budu muset jít bez tebe, nebo nám jít do natěšit diamanty. Jo, nebojte. Dávejte se potom na konci pozor, tady jsou tučňáci, co vám skákají do cesty. Cože, ugrilujeme si tučňáka? Já nevím, jestli ho chci úplně srazit, to by mi zničilo to auto. Ne! Au, já jsem z toho spadnul, o můj bože. Doufám, ty jsi žena. Prostě neumím jezdit na tom skutru, na tom nechápete, teď už to dám. No to doufám, tady už je to potom lehké ke konci. Já taky spadl, ach jo. Na nikoho nečekáme, jedeme full dál. Ne, čekejte na mě, prosím. Au. Jo, čekejte na mě s horníkem, nemůžeme se rozdělit, co když se nám něco stane? To jste neschopný, mě se nikdy nestane, nikdy nestalo. Ale my jsme jeden tým, musíme dojít do cíle společně. Ale ty se slab, jedeme oveska si dál. Ne, čekejte prosím oveska si kamaráde. Já na vás čekám, neboj, tady je potom ke konci voda, ve které se máte potápět. A nebude nám zima? No, asi bude. Tak, tady to přejdu, hlavně už nesmím spadnout, radši pojedu pomalej, než abych spadnul, protože to padání už fakt štve, mi vždycky zima na hlavu, protože mi spadne čepice. Tak, jdu, že u mě. No zda, co to tady je, tam nejdu. Tam je ta voda? Jo, jo, tady jsou nějaké potvory prývní, nějaké tlusté a s hlavou, to bude možná ten Yeti. Počkej ty na mě. To mluvíš o sobě, ne, oveska si tlustá potvora s hlavou. Aha, nebo o tobě. Počkej, co je tady, tady jdu přes nějaký led? Jo, tam jsou ti tučňáci. A on mi do mě narazil, hloupej tučňák. Už jsem tady, čau, oveska si. Zdar, jsem myslel, že už nežiješ. Já jsem se zvedl a šel dál. Já jsem samozřejmě věděl, že jsi živej, ale šel jsem dál kvůli bouchalu, aby se nesplatil. To chápu. Já už jsem tady taky, kidi. No, čau, kidi. Tak, se musím pěšky. No, kam teďka? Asi do té vody, ne, tam jsou tuleni, ne? No jsou, ale prý tam máme jít. Víš, jak to zjistíme, kde tam skotíme. Pojďte. Máme málo vzduchu, musíte plavat rychle dolů, než nám dojdou ty bublinky vzduchu. No jo, stihneme to nebo ne, mě si špatně mluví. Já mám taky plnou pusu vody a doufám, že to stihnem, protože se nechci utopit tady v nějaké jeskyni ledové. Běžte pro to lana. To je úplně jednoduchý. Jo, to dělám, já plavu za kidem. Pak se nedívejte do té tmy. Tady je strašná tma, já se bojím. Můj bože, kdo to vymýšlel tady tohle? Měli jsme radši zůstat doma hrát Blockmine, ještě to by bylo mnohem klidnější, než tady plavat. Tady je žralo. Jo, já je vidím. Jo, tady plavo. Tam je žralok, pomoc, kde pomoc? Plujte dál, já jsem u konce. Tady je hrozná tma, já už to nedávám. Už budeme skoro nahoře, honem. Já omrznu. Rychle, ne, teď musíme dolů, ne nahoru, co to je? Možná jsme si měli nadechnout pro jistotu. No, to jsme možná měli, to jsme tam moc nevymysleli. Už jsem na konci, ale to úplně v pohodě, to byla slanda, potápění v Antarktidě. Ty máš rád potápění, kyďáku? Jo, hlavně v ledové vodě se zlalo, kama.
A není ti jako zima? Ne, protože mám tady tu sušenku. Jakou? Jo, no tu si nebudu dávat, spíš se napiju vody, protože mi už dochází. Já se kouknu do mapy a hned vám řeknu, tak teďka jsme to podplavali. To se musím dívat do mapy, sleduj! Jo, já se teď půjdu zase na chvilku lehnout, ale nebudu spát s horníkem. Pojď sem, no, bokali. Ne, horníku, s tebou spát je hrozný. Nestýd se, já už tam žádný vybavení na sobě. No to teda máš, počkat, tady se dá převlíc? Nedá, bohužel. Tak já tady zavřu okna, nám sem nesvítí, co děláš, kde? Já jsem ten chtěl kouknout na výhled. Tak si pojďte lehnout, budeme spát všichni pohromadě. Tak jeden jo. Běmen. A už je zase ráno, tak vstáváme. To jsme se teda moc nevyspali. Ale už vyšlo sluníčko, takže nemusíme jít po tmě. Hole, si nikdy nespídáme, nubové. Doporučuji vám doplnit si vodu. Jo, já mám. Tak já se ještě napustím a ještě si vezmu další tyčinku, protože už mě došly. Ještě se koukneme na předpověď lavin. Dívejte, zatím velká vysoká, ale bude nová. To znamená, že... že bychom měli jít. Teď je nízká, teď jdeme, jdeme. Když nebudou laviny, tak je ideální čas na to jít. Jo, doufám, že to stihneme až nahoru. Kde, co je to vůbec lavina? No to, když si padne, tak se najdou u toho nehrozně moc sněhu a ty se v něm udusíš prostě. Jseš si jistý, že to způsobuje můj prd? Ne. Lavina je to, když se kutálíš z kopce. Já jsem se z kopce nikdy nekutálel. Ne, lavina je to, když si prdne jety. Proto jsme ještě lavinu neviděli. No, nechte mě být, akorát se mi pořád smějete. Kdybych viděl, jak se vrátí domů, tak se na vás vykašlu. To se ti už nepovede. Můžete se vrátit stejnou cestou, jak jsme přišli, pokud tam trefíš. No, to asi netrefím. O můj bože, jak je ta hora vysoká, už vidím další vrchol a se začínám bát. Já vidím lavinu, pozor. Počkat, tady je nějaký icefall, co to je? No, to znamená, že tady je hodně ledu, jdem. Hodně ledu, to nám může spadnout jako led na hlavu. No, to by to nic neudělal, ty blbej dost. Ovečka si běž první. To je to právě docela v pohodě. Tady připadá led na hlavu, nebo co? Blbost. Ty dobrá světlice, kde? To nejsem já, ty hlupáko. Aha, to je horní, promiň. Tady je tohle fakt hodně tenký, ty silnice. Silnice, ty jsi štromba. Tak cesty, o můj bože, nemusíte mě chytat za slovo. No a teď kudma, kluci. Tady. Počkat, já půjdu zase bezpečnou. Vy se jako bojíte? Jo, bojíme. Já jdu radši taky. Och jo, jste hrozný noubové, já jdu tady, tady nějaká mrtvola, he, to je vtipný. Kde, proč tak riskuješ? Počkat, my kde možná uvidíme tady. No to může. Ale sám umře, ty noubé, už jsem jednou spadl, ale to nevadí. Kde, hlavně přeži, bez tebe jsme úplně ztracení. Tady bude. Jo, no asi vyleze tady tudma. Au. Tam je fakt nějaká mrtvola, koukejte na toho veska, si pojď se podívat, tady je někdo zmrzlej. Počkej, už jdu, já jsem chtěl zebrat zkratku, ale to nebyla zkratka. Tady má někdo krumpáč, já se bojím. Kde, zachraň toho člověka, co tam leží. A ten už je dávno mrtvej, jdeme, nemáme to čas. No tak jo, tak jdem, kam teď? No teďka tady po zebřících, pozor bouchla, ať nespadne, to tě moc neunese. Tak jo, já tady skočím, to je strašně tenký. Pojď, jenom žebřík nahoru, to je strašně svítí slunko. Já když se do toho koukám, tak mě úplně pálí očíčka. Jo, už jenom minus 55, už se to zvětšuje. To svítí skoro stejně jako počítač, když máš na max svítivost. Jo, ten jas, co tady tohle? No sleduj a jdeme na to. Co? Co to je? To je nějaký pro vás? To je hustý. Nesmí tam ten led, je na to pevný. Jasně, já už to chápu, jinak uklouznete asi dolů, co? Přesně tak, konečně jsi úplně hloupej. Horník uklouznul. Nesmějte se, já mám diamanty a vy ne. No, ale já mám zase holku. Ach jo. Ta holka bude moje, ať budu chtít. Ne, to nikdy nebude. Počkat, mě se nejde to nějak zbavit. Tak? Jo, už jsem tady. No to, že používáš každý den krumpáč horníku, tak jsi celkem špatný. Ale zkaz to není vtipný, nesmíj se ver. Prosím tě, nehádejte se, co je tady tohle za značku? Lavina. Lavina, tak pojďte a dávejte si bacha na tu lavinu. Hlavně neprd. Já nebudu prdět, nemám to v plánu. Rychle, jdeme. Tady je to světlo, doufám, že už žádná lavina nebude. Nahoře je nějaký dým zvláštní, není to náhodou ta lavina? Lavina není dým, ne? Ne, lavina je fakt, když si slyšíš velký prd a najednou je hrozně moc sněhu. Kde, nech mě být, nebo zavolám tvojí učitelce ze školky. Jak seš sprostej? Zavolám mi učitelce, ať přijde na
masce, bo mě se hodně líbí. Podívejte se pod nás. No, tam je někdo další mrtvej, to snad ne. Tak skončíš ty, kdy si mě ještě budeš štvát. No, tak já už si takhle neskončím, protože jsem takovej noob, jak ten týpek, co tam lezí. Tady hodně fouká. Já se bojím, pojďte první vy. Slabé, jdeme. Jdu s tebou, kide. Tohle fakt hrůza, držte se při pravé straně. Tady fakt hodně fouká. To je úplně jak displazí, zbouchavé, fakt to úplně cítím, jen tohle tak nepáchne. Mně to odfoukne. Mně to taky skoro odfouklo. My už za chvíli budeme na té hoře, ne? Vypadá to tak, jdeme. Se přibližujem. Jo, my fakt budeme asi na vrcholu, pojďte dál. Já spadnu. Kam zas? Ne, dobrý, já jsem tady vzadu. Ne, dobrý, jde za náma, my jsme na tom nejvyšším vrcholu, tady hrozně fouká. Tady vyfotím fotku mě, já jsem cikovnej. No, ale já jsem tady s tebou, tak mě tam označ. Ne, neoznačím, jenom já jsem to zvládl sám. No, ještě nejsme úplně na vrcholu, jo, kide? No, tady už je nejvyšší bod. Tohle je hora Vinson. Okej, tak se jdeme ještě dostat rychle do nějakého kempu, ať neumrznem. A počkej, tak já tady hodím tu vlajku a můžeme jít. Lidi by nám měli dát like, za to, že jsme se dostali na tenhle vrchol. Jo. To si piš. Tak pojďte dolů do kempu, ať se můžeme jít konečně vyspat. No, já už se těším na Blockmine, ale budu doma. A v tom kempu nebude Blockmineové zkasy. Jak to? Tam bude hezká svetna, která to provádí. Jo, tady musíme spodem a už tam budem, ne kde? Nebo jak je to ještě daleko, mě hrozná zima. No, teďka jsme jak za půlkou cesty z kempu 2. Okej, tady musíme dolů a tady někdo mrtvej zase leží, proč tady tolik lidí umírá? Nazdál, chceš pomoct? Co s ním děláte? Proč jim nikdy nepomůžou těm horníkům, co tady zůstanou? Protože asi tady byli sami, my jsme naštěstí parta kámoš, takže se můžeme zachránit navzájem. Bych ti taky nepomohl. Ty bys mi nepomohl? Ne, já bych si mohl aspoň zahrát Blockmine sám a nikdo by mi negrifoval barák. Jako ty se mnou nehraješ rád, já myslel, že jo. Tak přestaň grifovat a přestaň mi krást diamanty. Tak jako jak je mám jinak získat, než je ti ukradnu? Třeba se vytěžit i s X-rayem, to by mi bylo asi jedno. Ale jako mě se nechce těžit, já radši ukradnu a koupím si za to kafe. Hehe. No. A proto s tebou nerad hraju. Nadejte se jako deska, jdem na tu výplavu, ne? Nechci hádat o klavinách. Ježiši, kde, prosím tě, nepoučuj, ty jsi z nás nejmladší. No, ale jsem taky nejmoudřejší. Tady to vypadá docela nebezpečně. Jdem, hop, jdeme, nebojíme se toho, deska. Neskákej tak, jako máme super boty, ale myslím, vydrží a tady tohle. Ale dívej, jak dozí. Jako já taky skáču, je to docela v klidu, au, teď mě to dalo damage a mám málo životu. Hlavně neumři, to by byla velká pohloma. Tebe by to mrzelo, kdybych umřel, kde? Ne, musel bych tvoji mrtvolu někam odtáhnout, to by mě nastvalo. To seš teda fakt milej. Ne, já bych ho tady nechal jak ty minulé horníky, co na to říkáš, kde? Jo, tak klidně, ale pak bude hlavně smrdět. No, dvakrát už tady nepůjdeme, to je mi jedno. Vy jste fakt zlí, já myslím, jste kamarádi. Já jsem mu vyskatu v kamarád, nejlepší. No, nevím. Cože, Oveska, si on je tvůj nejlepší kámošky, to jsi mohl říct na rovinu. Není, jak je tvůj nejlepší kamarád. Ty? No, právě, já se nekamarádím s kidem. Já jsem taky tvůj nejlepší kamarád. Jo, ale dnes, ale musíš se dostat do kempu, nebudu ti tady sbírat. No a co já? Ty nejseš ničí kamarád, horníku. No a já vám nedám ty diamanty. Jsi? Jo, tak když nám dáš diamanty, tak budeš náš kámoš na hodinu. Na hodinu, a co na dvě? Kamarádství hodiny se mnou stojí tak diamantů. A co milion diamantů? To bychom byli kamarádi na den. Ach jo, no tak. Tak já budem doma. Pouchově předlazeně, to špatný kamarád, já budu tvůj kamarád klidně zadarmo. Jo, tak jo, kde? No, tady musíme sejít dolů a už vidím kemp. To je nějak vysoký. To dáme, jak jsi tam skáče. Zkuste to levnou dolů, nubové. A to klouže, to se nedá. O můj bože, to je fakt nebezpečné tady. Já se bojím. Já jsem teďka malem spadl. Tak, já jdu po laně, mě se úplně klepe ruka. Horníku, když tak mi chytej. No, nejsme kámoši, takže ne. Ale prosím tě, to si teďka umíněný nebo co? Jo. To,
Co to udělal? Au, já mám málo života, mám jenom 4%. Bohužel spadne. Já si koupím health battle za robuxy, to není podvádění. Ne, hlavně neumrzí, bych tě pak musel zbílat. Já už jsem si to snědl, mňam, už mám zase plný životy. No můj bože. Tak, jako já nechci teď umřít, jo, takhle kousek před koncem. No takhle podvádění, my jsme tady došli normálně. Jo, takhle nepodvádět. Počkat, kam mám jít tady na to lano, počkejte na mě, já se bojím. Vyskočil jenom dole. Jo, na to další lano. Okej. Au, dalo mi to damage, ale přežil jsem. Ještě dole. No, teď už je jedno, dochytal sejde, zkus to rovnou, ne? Ne, to se zabiju, kide, ty jsi fakt hloupej. To kolikrát jsi vylezl ty hlupáku? Ty jsi tady byl nahoře kolikrát, jako jedenkrát? No, mě to jednou jsem to viděl na videu. Tak, a už běžím za váma. My to dokázali. Ano, konečně. Tak, konečně jsme tady, na oslavu toho, že jsme to došli, tak se pořádně napiju. Přípitek! Já. Na zdraví! A já se jdu pořádně vyspat, jsem už fakt strašně unavený. Já jdu s tebou! Já taky. Tak dobrou noc! Dobrou. Dobrou. Nakupujte na boukashop.cz!